Takže čus lidi, vítám vás tady z TMZ.CZLP a vidíte, kolik je tady hodin. Čekejte, tady vidíte, za chvilku bude půlnoc. A já se snažím zavolat Freddyho pizzerii. Ona je mrtvá, jasný. A já na ní znám číslo. Tady jich mám hodně, ale teď jsem na ní zjistila. To je tohle. Víte? Tak já jdu. Ale ještě chvilku počkáme. Aspoň ještě tak 4 minuty. Ne. Už jenom 3 minuty. Jo? Takže chvilku počkáme. Zatím si na to dáme vytočit číslo, ale co sem to dáme? Myslím, že je to Spojené státy, jinak Čekejte chvilku ještě, jo. OK. Protože je to fakt strašidelný, zavolat Freddyho pizzerii. Jako fakt, zavolám. Už jenom 3. Ne. Už jenom 2 minuty, takže chvilku počkáme. Tím, že se koukneme na Freddyho. Takhle nevypadá OK. Takhle ne Purple Freddy a Bonnie, Freddy Golden a normální Freddy. To je Marionette Springtrap neboli Purple Guy. To je Fun Guy nebo jak se jmenuje? Jo, Purple Guy, ale Purple Master, ten byl hodnej. Purple Master je hodnej, ale Golden Freddy je zlej, jasný. To je další teorie, jasný. Vidíte, že je už skoro 12 hodin. Doufám, že můžu takhle nepřepnout na to. Myslím, že by se mohl odpojit i to. Já to zkusím. Takže to nejde. Takže budeme pokračovat takhle, neby jsem vám ukázal, že je u mě doma noc úplně, i venku je noc. Věřte mi, jasný, já fakt zavolám. Já se nebojím, a nejsem srap jako ostatní. Natočte to, youtubeři, český youtubeři, natočte to. Please, natočte to ve 12 hodin, nějaký český. Takže... Zkusím si kouknout, jestli volání do Freddyho. Tak jo. Oni se bojí, ale já se nebojím. OK. Tam to je jejich starý číslo, OK. Já se toho fakt teď bojím. Přímo ve 12 hodin. Už. Tak jdu. Čekejte chvilku, už. Už. Takhle si musíte dát. Zase. Já asi jdu na jináčí číslo, tohle to asi není pravý. Tady vidíte 188. To skopíruju odsud. Jsem to neměla naplánovaný napřed. 1 minus 888 minus 3, 2, 9 minus 2, 3, 2, 7 a jdeme. Těšíme se.
už vím. Tak je na číslo. Tak zkusím tady to. OK. OK, zkusím nějaký tady to. Takže 3, 2, 1 zase. Tak. Tak zkusím tady to, že všechny můžou fungovat. Točící je číslo tamto. Tak, a čekejme. No zase, to říká pořád, ale nahlas se dějí. Takže tady myslím, že se něco děje. Ajajaj. Myslím, že Freddyho pizzerie mě začíná běhat mráz po zádech. Co? What the fuck? What? What? Co? Tak mě to začíná děsit. Teď se kouknu ještě jedno další číslo Freddyho pizzerie. Radši čekejte. Já se kouknu další. The Real Story. Tady je. Aha, to je pravý story. Aha, tak to je. Další, já nevím, jako fakt tady je 12 hodin a 4 minut. A vlastně mě běhá mráz po zádech. To je fakt strašný. Ukažte tam to. To je ono. Přesně toho. OK, tak. 1. To. 3, 2, 9, minus 2, 3, 2, 7. Tak a 3, 2, 1. Teď. To začne. Mělo by to jít. Myslím, že Freddyho pizzerie teď neexistuje. To už se nedá zavolat. Protože ta už je mrtvá. Myslím, že už je mrtvá. Teď, protože je to Spojené státy. OK. Spojené státy máme. 1, 8, 0, 3, 2, 9, 2, 3, 2, 7.
Jako ona fakt existuje, to vám nelžu. Ona existovala. Chápete? Ona existovala. Ale teď už místo toho udělali. Prostě teď místo toho, já vám to ukážu. Obrázky. Teď ukážu něco. OK, teď vám něco ukážu. Úplně něco šokujícího. Tohle je fakt secret, tohle to asi nikdo nevěděl ani neviděl. Jasný, takže. Chuck E. Cheese má endoskeletona v sobě. Ten robot má v sobě endoskeletona pořád. Protože v trojce, jako oni z toho chtěli udělat hororovou atrakci. Ale oni našli schořelý tělo endoskeletona a dali to do Mr. Chuck E. Cheese. Jednou bude spoura robotů a to bude takový konec světa. Prostě nás ovládnou a my zemřeme. Brutálně. Tady vidíte fotku normálního Chuck E. Cheese. Tady a tady. No to je ta nová. Teď vám ukážu Freddyho pizzerii. Rio. Teď vám to ukážu teda. Kde tady by to... Ano, tohle to byl její nápis, jasný. Tam to byl její nápis. Takhle vypadala. Jo. Ale ve dvojce, tohle je ještě jednička, ale ve dvojce už měla ten nápis takhle. Tady je přidávaný. Ale tohle se někoho zhořelo, A tohle se tam potom postavilo. A on má v sobě pořád endoskeletona, jasný. Takže připomínám, že má endoskeleton v sobě Chuck E. Cheese. Nebojte se, endoskeleton existuje. Endoskeleton existuje. A to je vlastně, jak se to říká. To je vlastně, jak to říct. Endoskeleton je prostě, vidíte tady ještě jeho obrázek, ještě vám ho ukážu. Endoskeleton je takový tělo. A to zhořelo ve Freddyho pizzerii, to už jsem říkal. A to byla taková hororová atrakce a oni to našli a udělali z toho kopie. A ty byly ještě horší a udělali z toho to a teď v noci se taky pohybují a zabijí. Teď vám ukážu endoskeletona. Ano, tady vidíte. A jeden je bez uší, to je v jedničce, ale v dvojce se vyvíjí na Golden Freddyho. Jasný. Ve dvojce je tenhle ten. A v jedničce je... tohle je dvojka, jo? Tohle je dvojka, jo? On už má uši. Ale ten nemá uši. Proč? No, protože oni jsou dva. Jeden je bez uší. Tenhle ten, jo. A druhý je s ušima. To je ten ve dvojce. To je dvojka, to je jednička. Chápete? A Freddyho pizzerie existuje. Potvrzuje vám to všichni na světě, jasný. Takže zatím čau a pozorujte Freddyho pizzerie nějaký volání, jestli nikdo nezavolal a v 2015 tam roku a neuspěchal. Takže teda uspěchal a zatím čau.